Naš pa i da neko le po večeru. Majke, bubla, kuća sledova. No. Neber si tu Spartu, vole, že mu půjdeš 10 metrů za náma. Já musím vzít zblízka Leň a tě chce vidět. To je nic moc. Jsem ti říkala, že tě pozdravuje moc. No. Tak mám jí něco zkázat. Ježišmarja, no maj mi to ani nezabírá Sparta, ale na zádech, fuj. No, kdyby jsi šel v tomhle v Liberci, tak tě umlátím, ale to neujdeš ani 200 metrů. Kdyby jsi měl mít ke mně úsu, jo, za co? Za Spartu, jo. Že jsem tě provdal s Liberci. No, tak tě budu vděčná do konce života. Ty jsi tam šoku. No. Nekamenuj mě, ty dýlino. Buď to koleno. Vem si prášek. DJ Chili, ty vole. Ufak, že jsem neviděl, ty vole. DJ Chili. Chili con carne. Ty dělal těmky, vole. Ty vole, dneska miluje. Jakože nemá toho ani. Ale kameruje a mě už 10 let točí, vole. Kamerou. To 10 let spolu nejste. Nejste spolu 10 let. 8, 7, má 10 let, ne? Kdo jste spolu? 8. No taky nechte jít první. Co? Nechte jít. Pojďme ukázat, kde táta spí. Může se natáčet na hřbitově. Hlavně pokno. Jim to je jedno. To je prase. Plivat na hroby. Aleč! Segrater už tě připravili, to zvíhal. 1,15. Je vlastní brácho, aby se to dokonce brácho. Jo. Hm? Babhausenu, 43. Jo, vešli mi nula i nuly. Než bych vyháněl se ty vosy tam odtaď. Jo. Koukej na Itáně ten prstem. To by on zkračil tady, jo? Asi. Krásná zahrada, čau. Je Monika, Lenka, Nikola. Tam je. Jak jste dopadli? Dobrý.
Mám do... Všichni jsme se porvali. Jako by se to tam popralo, no. Popral se to tam, no. Jelenka mi dala přes ručku. Ne, bylo to úplně špatně. A proč máš bílý kraťasy? Protože... Ty Taňarčo! Protože je teplo. Frajer, vole! Vy máte mladýho? Jajle je. Pojď, já ti ukážu, jaký mám slepice. No to se musíme podívat, my nemáme. Ty vole, takový si v životě nevíte. Takový jsme, takový u nás nemáme. No to nemáte teda. Ahoj. Hele. Čau. Čau, pájo, musím ti ukázat slepice. Já jsem zvratil. Ahoj. Čau. Jinak hraba. Ale jaký já mám. Čau. Čau. To je ten krásný rybník. Mančák. Okay. Okay. Takovýhle slepice jsi viděl, ty vole, jo? To jsou výstavní. Ty jsou pěkný. Ondra, mají helmy, vej, to jsou kosmonauti, to pankáčí. Ty vole, to jsou to jsou gagariní. A snášej něco. No ještě ne, to jsou mladí. A ty budou mít asi menší vajíčka, vej. Ty mám, šoče, ale ty mě vysadila, Jandera mi dal vajíčka, Martina, ty mi vysadila moje kočky. Teplo. Frajer, vole. Je teplo. Frajer, vole. Je teplo. Frajer, vole. Ty jsou pěkný. Ty mají helmy. Ondra, mají helmy, vej, to jsou kosmonauti, to jsou pankáčí. Ty vado, to jsou to jsou gagariní. A snášej něco. No ještě ne, to jsou mladí. A ty budou mít asi menší vajíčka, vej. Ty mám, šoče.